Ahoj, vítám vás u videa, ve kterém si vyzkoušíme účinky takové jednoduché, krátké masáže. Takže pojďte všichni se mnou si to vyzkoušet. Na začátek si zahřejeme naše dlaně, abychom do zahřátých dlaní kápli pár kapek oleje. To jsem málo nabrala. Kdo má raději krém, může pít krém. Tak a tentokrát ho naneseme na náš dekolt, krk, dolní čelist, tváře, kolem očí i na čelíčko. Tak a začneme na našem dekoltu, kdy máme jednoduše dělat pohyb od středu hrudi směrem k ramínku, to obtočíme a vrátíme se zpátky. Volím příjemný tlak, kdy cítím všechny vrstvy kůže pod svými prsty. Především tímto uvolňuji svůj nervový systém. Veškeré napětí z těla odchází. Posunu si ruce trochu výš. Tak tady oslovuji i trapézy, které tímto taky krásně uvolním. Nyní jsem se dostala až ke krku. Tam zezadu takový pohyb, jako když plavu, uvolním oblast pod lebkou, kde bývá většinou velké napětí, takže já to uvolním. Tak a nyní na krku, budu celými dlaněmi takto uvolňovat a natahovat, roztahovat velký krční sval. Zde je nutné, aby vám to opravdu dobře klouzalo, aby nedocházelo k žádnému tahání. A jenom krásně protahuji platysmu. To je takový velký, široký sval, který se právě asi jmenuje podle té ryby. Asi. Tak. No. Nyní si dám ruce na ramínka a takovými kroužky uvolním své ramena, případné napětí, které tam tak rádo se schromažďuje. Takže tímto způsobem se krásně uvolním, pohladím a nyní už pokračuji na dolní čelist a jedu kleštičkama, uvolním dolní čelist, mírně se předkloním, odevzdám trochu tíhu hlavy do svých prstů. Tak. A nyní si umístím prsty, dlaně, jako když se modlím, pod svou bradu a pojedu nahoru. Pomalu, jak mě to pustí. Krásně. Nyní bych měla mít ve svých dlaní cítit lícní kosti, jedu dál nahoru, až k vlasům a pojďme ještě třikrát. Umístím a jedu. Prsteníček je vedle nosu. Nyní mám v dlaních takzvaná lícní jablíčka. Tak pojďme ještě dvakrát. Velmi uvolňující, liftingové, prokrvující. Já tímto krásně uvolňuji napětí ze svých svalů.
které jsou stažené i díky emocím, které se tam ukládají. Takže tímto způsobem je takto krásně uvolním. A už jenom uvolnění svalů nám dodá okamžitý efekt omlazení, protože se cítíme hned lépe a tvář je uvolněná. Pojďme na oční okolí, budeme používat prsteníček, pojedeme od vnějšího oka po kosti, nahoře i dole jedeme po kosti. Pojďme takových 5 kroužků okolo našich očí. Prst je zanořený do všech vrstev kůže, cítím kost, po které se posouvám. Nyní zůstanu uprostřed a takovými malými kroužky uvolním místo, kde se připojuje oční kruhový sval. Je to místo hned vedle vnitřní koutku očí a já ho krásně uvolním. A nyní pojedu druhým směrem, opět po kosti, jedu druhým směrem a uvolňuji oční kruhový sval. Pojďme ještě 2 kolečka. Při posledním protáhneme pohyb až do strany. A kolem oušek dolů ke klíční kosti pohladíme takhle 3x. Tak pojďme ještě pohladit čelo, uvolnit napětí z našich čel. Jednoduše dlaně jedou ze strany na stranu. Tak a na závěr si umístím takhle vedle nosu a pojedu nahoru, po stranách obličeje dolů, zpátky a potom do strany a dolů. Takže pojďme společně. Tady začnu a jdu nahoru, po stranách zpátky, kroužku a dolů. Pojďme ještě jednou. To byla taková jednoduchá masáž pro celý obličej, abyste měli možnost cítit, co takové jednoduché tahy dokážou udělat s vaší tváří a s vaší náladou. Takže věřím, že se vám masáž líbila a že si ji zopakujete. Děkuji vám za pozornost a přeji krásný den. Ahoj!